která byla na stejné úrovni jako on. Byla žena, se kterou se měl podle Božího plánu setkat, ale on vystoupil proti ní. Nemiň svá Boží setkání. Jestli mineš svá Boží setkání, je tu šance, že učiníš rozhodnutí, jaká udělal Davi, a můžeš si způsobit pád. Davi fyzicky onemocněl. Jak mohl člověk, který káže božské uzdravení, zemřít v invalidním vozíku kvůli vyčerpání v jeho fyzickém těle? Tvůj duch totiž nepoznává únavu tak jako tvoje tělo. A když chodíš v duchu, můžeš se dostat do bodu, kdy při všem, co děláš, si nejsi svého fyzického těla vědom. Mně se líbí, co jednou řekl Gordon Lindsay. Řekl, nemůžeš kázat bez těla. Nemůžeš kázat bez těla. Buď jsi ve svém těle, nebo jsi v nebi. Potřebuješ své tělo. Potřebuješ ho udržovat zdravé. A musíš si být vědom toho, že nemůže fungovat tak rychle jako tvůj duch. Ještě nemáš oslavené, proměněné tělo. Bůh ti může pomoct, aby tvoje tělo sneslo trochu víc než teď, ale také musíš nějaký čas spát a odpočívat. Davi neodpočíval. Pracoval a pracoval a pracoval. Až vyčerpání a stres začal strhávat jeho fyzické tělo. A démon ho napadl. A když Davi zemřel, zemřel ochrnutý ve své posteli. Muž, který přinesl uzdravení národům. Muž, který obrátil svět vzhůru nohama. Který kázal, že Ježíš dnes může uzdravovat nemocné a dokázal to. Zemřel ochrnutý v posteli. Stěží mohl mluvit. Stěží se mohl hýbat. Takhle tam zemřel. Jeho posluchačstvo se na konci skládalo pouze ze 400 lidí. Přitom byl zvyklý kázat 10-20 tisícům. A na konci kázal z invalidního vozíku. A nemodlil se za uzdravení nikoho. Noviny z něj měly hurá. Zvláště, když se nazval Eliášem. Říkal, já jsem Eliáš obnovitel. A ve svém časopise napsal mnoho článků, které to v jeho očích dokazovaly. Noviny si z něj dělaly legraci. A mnoho ostatních služebníků teď mělo střelivo, kterým ho mohli zabít. A použili ho proti němu. Ale nemůžeme zapomenout na dobré, které udělal. Protože na tom dobrém, co udělal, stojíme dnes. To průkopnictví, které pro nás udělal, má být uznáno a přijato. A z neúspěchu, které měl, se potřebujeme učit. Mám tady nějaké poznámky, které vám chci přečíst. Věřím, že to jsou důvody pro některé Daviho problémy. Zmínil jsem už některé z nich. Jak už jsem řekl, dva hlavní Daviho problémy bylo město Sion a jeho prohlášení, že je Eliáš. Znovu říkám, lidé vize musí vnímat realitu. Měj vizi, ale věz, že žiješ na zemi. Musíš vnímat realitu. Protože v době, kdy se Davi snažil koupit zem po celém světě pro další města Siony,
Jeho vlastní město, které postavil, začalo mít velké finanční těžkosti. A on to nebral vážně. No, já budu jen věřit. Je tu víra, která je správná. A potom je tu také bláznivá víra. A lidé vize, zvláště na konci svého života, si musí uvědomit, že jejich život jednou přirozeně skončí. Na konci svého života také David prorokoval, že Ježíš se vrátí, ale on se na tom prorokovaný den nevrátil. Když někdo učiní jedno falešné prohlášení, učiní i další. A bude v tom pokračovat. Gordon Lindsay řekl, že David byl někdy silně otevřený proto, aby byl sveden. Můžete se dohadovat, proč takový byl. Jeden důvod je, že už neměl silný modlitební osobní život. A nebo to může být proto, že jsme všichni padlá stvoření a všichni máme slabosti. Můžete v tom spekulovat. Já se vždy vracím k faktu, že pravděpodobně neměl dobrý osobní život s Pánem. Ale i když byl na své smrtelné posteli, nikdo ho nepřišel navštívit. Nikdo si ho nevážil. Jeho syn ho opustil. Jeho žena s ním nebyla. Zemřel v místnosti, kde na vedlejší posteli ležela cizinka. A ta cizinka se ho zeptala: budeš se za mě modlit, aby byla uzdravená? A David nemohl moc mluvit. Jenom pohl svými víčky. Zavřel oči a modlil se modlitbu ze svého nitra. Bůh tu modlitbu slyšel a uzdravil tu ženu vedle něj. A chvíli potom David odešel k Pánu. David zemřel otřesným způsobem. Zemřel, protože si nevzal čas na odpočinek, nevnímal realitu, minul božské spojení s Eterovou, jeho osobní modlitební život zeslábil během dnů jeho města Sion a věřím, že už ho také unavilo bojování proti pronásledování. Řekl, už mě to unavilo. Tehdy potřeboval matku Eterovou. Tehdy potřeboval, aby k němu přišla a řekla: poslouchej mě, já jsem s tebou. Budu se za tebe modlit. Přijdu a pomohu ti. On ji neměl. Měl kolem sebe slabé lidi, kteří mu všechno odkývali. A padl. A zemřel v roce 1906. A tou dobou se celé město Sion rozsypalo. Muž, který převzal vedení města Sion, ho odvrátil od duchovní pravdy, na které bylo založeno. Dnes ve městě Sion navštívil jsem ho před 3-4 lety. Jel jsem do toho města, jel jsem do jeho domu, ve kterém je teď historické muzeum. Na jeho dobu to byl velmi pěkný dům. Měl mnoho pokojů, pokoje pro služky. Rozlížel jsem se po městě. David pojmenoval ulice jako Eliášova třída, Haleluja ulice a podobně. Mnoho z nich tam je ještě dnes. Organizace, kterou založil, ještě dnes do určité míry funguje, ale totálně odpadla od pravdy jejího zakladatele. Dokonce jim pohrdají a vysmívají se tomu, co udělal. Je to smutné vidět, že organizace takového velkého božího muže jim pohrdá. Pohrdli jim.
Další zajímavé fakty o něm. David prorokoval televizi v církvi. Řekl, já neznám moc elektřiny, ale věřím, že existuje cesta, kterou nám Bůh dá, kde budu moct stát tady v naší církvi a lidé mě budou moct vidět kázat, i když tu nebudou. To přijde. A přišlo to. Také prorokoval křesťanské rozhlasové vysílání. Řekl, věřím, že přijde den, kdy budu moct stát tady a kázat. A bude mě slyšet přes 300 000 lidí, kteří sem nemohou přijít. A budou uzdravováni, jak uslyší, že se za ně modlím. Mnoho let po jeho smrti tam postavili rozhlasovou stanici, která teď přináší křesťanská kázání. Ty kazety, které si můžete koupit na vašich shromážděních. David je znám jako člověk, který pomohl zdokonalit kazety, pásky. Chtěl mít věci, které budou dál šířit jeho kázání i poté, co on bude pryč. A skončím s tímhle. Jako doktor Dowie si všichni ostatní velcí boží lidé musí být vědomí od začátku jejich služby toho, že to, co dělají, a zjevení, které jim Bůh dal, aby je kázali, musí pokračovat. Musí proto dělat plány. Má to pokračovat i po příchodu jejich smrti. Když zemřou a jejich poselství se v tu chvíli přestane šířit, tak to není Boží vůle. Poselství, které se teď nese Švédskem a jinými částmi světa, zakladatelé těchto božích hnutí musí mít plány, jak to poselství tady bude dál působit, i když oni přijdou domů k Pánu. Ne proto, aby pokračovala jejich osobnost. Ne proto, aby pokračovala jejich osobnost. Ale proto, aby se dál šířila pravda, kterou jim Bůh dal. Ta pravda tu musí zůstávat a dál se šířit. Ne proto, aby s tím šlo vaše jméno, ale proto, aby ta pravda, ta zjevení, která pomohla vaší generaci, mohla mluvit i k dalším a dalším generacím. Proto jsou důležité knihy. Proto jsou dnes velmi důležité kazety a video. Tyhle věci musí být v každé služebnosti. A Bůh vám řekne, co máte dělat. Dá vám pomazání pro tyhle věci. A ukáže vám, co máte dělat. Pravdy, které mají velcí boží lidé, se musí zachovat a dál šířit. Zjevení, která jim Bůh dal. Jestli nic víc, tak alespoň musíme vědět, jak ta zjevení dostali a jak jim sloužili. Protože až na konci tohoto týdne skončíme se studiem životu těchto mužů a žen. Budeš mít v sobě schopnosti, kapacity, které jsi předtím neměl. Ve tvém životě bude jiný proud, protože uvidíš velký plán pro tento věk. Uvidíš, čím prošli tito boží muži a ženy. A až se s tím ty setkáš, nebude to pro tebe tak velké, protože řekneš, jsem v dobré společnosti. Jestli to oni dokázali, tak já to mohu udělat také. A ty to dokážeš, budeš to dělat. Amen. Přivezli jsme sebou mnoho knih a kazet, ale ještě tady nejsou.
Jedna malá knížka, kterou už tady máme s mými kazetami, se jmenuje Náboženská politika. Náboženská politika je čtvrtou věcí, která zabíjí kazatele. První věcí je pýcha, druhou jsou peníze, třetí je sex, čtvrtou je svět politiky. A pátou je žárlivost. A jsou tu ještě další. Začínáme vydávat celou sérii knih o věcech, které zabíjí kazatele. A vydáme jich alespoň 10. Tuhle knížku si můžete koupit u stolu s mými kazetami a kazetami mé babičky, které už tu jsou. Takže jestli chcete slyšet moji babičku, jak na vás řve, tak tam jsou některé kazety od ní. Haleluja. Sláva Bohu. Další boží generál, o kterém už jsem trochu mluvil minulou lekci, je Maria Woodworth Etterová. Narodila se v roce 1844. V 8 letech šla poprvé do metodistické církve, kde poprvé slyšela o Ježíši. Její rodiče byli členové Disciples Church, církve učedníků. Její otec zemřel na úžeh. Ve 13 letech se jí poprvé přihodila nadpřirozená věc. Bylo to, když byla křtěna. Po křtu jí zasáhlo velké světlo. Mnoho lidí to světlo vidělo. Co charakterizovalo její službu nejvíce, byly pozoruhodné manifestace Ducha Svatého. V roce 1863 se vdala a brzy na to měla svou první vizi, kdy jako zjevení přišlo povolání evangelistky. Viděla před sebou pole pšenice. Říkala, že tohle vidění trvalo 2 hodiny. Ta pšenice padala na ní. To představovalo duše, ke kterým měla jít a sklidit je. V jejich dnech se nevěřilo, že ženy mohou být kazatelky. Myslelo se, že ženy mohou být jen misionářky. Ženy nemohly být pastory či evangelisty v Americe. Museli přijíždět sem a pracovat tady. Díky Bohu za zjevení, které nás vyvádí z těch temných let. Uvěřila tomu vidění a brzy zjistila, že bylo pravdivé. Ale myslela si, že nemůže jít kvůli svému manželovi a jiným různým věcem a vzepřela se tomu povolání. Až mnoho členů její rodiny zemřelo. Řekla, že zemřeli, protože Bůh je musel vzít z jejího života, aby mohla být volná a jít kázat. Ale my jsme rádi, že toho víme víc, než ona tehdy věděla. Řekl jsem to proto, abych vám mohl říct tohle. Tihle lidé neměli zjevení, která máme dnes my. Takže toho, co udělali s tím, co měli, bychom si měli vážit. Ona opravdu věřila, že Bůh musel odejmout mnoho členů její rodiny, aby potom mohla vejít do povolání. Ale pravda byla, že se ona sama dostala na území ďábla a ďábel je ukradl. Ukradl je kvůli její nevědomosti a kvůli tomu, že se vzpírala Božímu povolání pro její rodinu. Měla 6 dětí a 5 z nich zemřelo.
To jedno dítě žilo a později s ní cestovalo. Potom začala kázat. Mnoho pracovala s metodisty. Metodisti si nebyli jistí tím, jestli ji chtějí mezi sebou, ale nevěděli, co mají dělat s jejími výsledky. Protože v prvním roce její služby měla přes 9 probuzeneckých shromáždění. Začala 2 církve a kázala přes 200 kázání a to děsilo všechny kazatele. Když přijmula povolání a začala s ním běžet, neztratila nikdy ani jeden krok. Když se něco snažilo zastavit, ještě zrychlila. Nejdříve byla v církvi sjednocených bratří. A potom je opustila a byla součástí denominace božích církví. Boží církve, Church of God, na počátku své činnosti překonali letniční boží sbory Assemblies of God v oblasti křičení. Moje babička vypráví příběh o tom, jak lidé z denominace božích církví přišli do jejího města a každého vyděsili. Získali několik lidí pro Krista, ale vyděsili celé město. Protože měli řvací shromáždění. Řvací shromáždění bylo shromáždění, na které přišla boží sláva, ale oni nevěděli, co mají dělat, takže prostě křičeli. Díky Bohu za to, že teď už víme, co s ním máme dělat. Můžeme trochu křičet, ale také nemocní mohou být uzdraveni. Můžeme dát výzvu hříšníkům ke spasení. Můžeme být naplněni Duchem Svatým a vysvobozeni. Ale tehdy moc nevěděli, co mají dělat. Jenom křičeli. Teď vám řeknu další věc. Existuje křik, který táhne lidi ke spasení. Existuje řev Ducha Svatého, který láme ďáblovu moc nad lidmi a uvolňuje je do pravdy. Denominace božích církví měla mnoho demonstrací Ducha Svatého ve svých shromážděních. Mnoho ostatních denominací tehdy považovalo boží církve a boží sbory za velmi emocionální a extrémní. Byla tam emoce, ale někdy emoce nechali stranou a byly v duchu. A tohle křičení a tancování mělo výsledky. Mohli tancovat i bez hudby. Kazatel mohl kázat a oni uměli kázat. Existuje kázání, které jsme ještě dnes neviděli. Kázání, která měli oni. Bylo to kázání s pomazáním. Ne hodně rychle podaná informace. Ale se slovy tam přišlo pomazání. Takže když kázali, něco se dělo v atmosféře. Ti kazatelé kázali. A úplně najednou se stoupila boží sláva. A oni začali křičet a tancovat. Začali běhat. Běhali po celé budově. Hříšníci byli zlomeni a plakali. A svatí skákali a křičeli. V některých dokumentovaných případech to trvalo i déle než hodinu. Moje babička vypráví o jednom příběhu, kde na jedno z jejich probuzeneckých shromáždění přišel křik a křičeli déle než hodinu bez doprovodu piana. Existuje tu boží křik,
A ten se vrací do církve. A je z Boha. A přichází správné kázání. Jestli kážeš bez pomazání, je to mrtvé. Musíš mít pomazání. A existuje způsob, jak může takové kázání přijít. Marie Etterová byla více kazatelkou než učitelkou. V její době byla prvním člověkem mezi letničními, který přitahoval obrovské zástupy lidí. Na jednom shromáždění v Indianě měla více než 20 000 lidí. Mnoho lidí se dívá na Williama Seymoura jako na zakladatele letničního hnutí. Většina lidí si myslí, že to byl on, ale ve skutečnosti byl zakladatelem Charles Parham. O tom budu mluvit později. Ale Marie Etterová byla tou pravou průkopnicí letničního hnutí. V jedné ze svých knih napsala, že od začátku její služby byly vždy na jejich shromážděních neznámé jazyky, mluvení v jiných jazycích. 9 darů ducha bylo na jejich shromážděních ještě před rokem 1900. A probuzení na Azusa ulici začalo až tak v roce 1906. Takhle vypadala její shromáždění. Měla velký stan, který si brala sebou. Jedna žena měla malý tým a stan pro 8 000 lidí. A oni tehdy neměli ty velké nákladáky, jako máme dnes my. Ona žila v době, kdy měli koně a vozy. Ona sebou vozila ten stan a rozbíjela ho na místech, kde nic nebylo. Kde nic nebylo. Kde nebylo nic. Tam postavila svůj stan. Jak věděla, kam má jít? Tam, kam jí řekl Bůh, aby jela. Jezdila na místa, kam jí Bůh řekl, aby jela. Kázala tam a modlila se za to město. Za budoucnost probuzení. Po hudbě přišla na pódium a začala chodit po pódiu. A někdy po sobě opakovala jen pár vět, dokud nepřišla moc. A když přišla moc Ducha Svatého, tohle se normálně dělo na jejich shromážděních. Lidé upadali do vytržení. Hříšníci upadali do vytržení. A stejně tak svatí. No, co viděli? Někteří viděli nebe. Někteří viděli peklo. Někteří viděli obojí. Někteří viděli Ježíše. Někteří viděli, jak přichází sklizeň. Měli vidění, která Bůh chtěl, aby viděli. Když se potom probrali z vytržení, nechala je vstát a říkat, co viděli. Hříšníci vstávali, plakali a vyprávěli svá vidění. A když skončili, pomohla jim najít Ježíše. To bylo normální na jejich shromáždění. Vytržení je tohle. Věřím, že jsem viděl jen 2 vytržení, o kterých věřím, že to byla vytržení na shromážděních. Vytržení je jako když lidé zmrznou. Jsou uvolněni v duchu, ale jejich tělo je stuhlé. Jejich oči mohou být otevřené nebo mohou být zavřené.
tělo je stuhlé, zmrzlé. Ale oni jsou venku, v království ducha, na návštěvě u Boha. Jeden z nejznámějších příběhů o Marii Etherové je příběh o tom, když byla v St. Louis. Zůstala tam ve vytržení několik dní. Měla hlavu obrácenou k nebi a zdvižené ruce. A zmrzla takhle na několik dnů. Přivedli tam doktory a všechny různé specialisty, aby ji oživili. Ale oni ji nemohli oživit. Když tě Bůh vezme z těla, tak si pryč, dokud tě nepošle zpátky. Takové působení Ducha Svatého se vrací do církve pomalu. Vrátí se to. A stane se to normální součástí přijatého působení Ducha Svatého v dnešní církvi. Na všech jejich shromážděních a všechna byla pozoruhodná. Říkala jednu větu, kterou teď si opakovat. Říkala, já dovoluji reálné, ale ničím fantazie. Dávám prostor reálnému, ale ničím fantazie. Protože když se objeví takové působení ducha, mnoho lidí na to reaguje ze svých emocí, ze své duše. A nereagují na to z ducha. Takže když sedíš vedle někoho a on zmrzne a odejde na 2 hodiny, jestli to nevnímáš a nereaguješ na to ze svého ducha, tvá duše udělá 1 nebo 2 věci. Bude vyděšená a ty utečeš ze shromáždění. A budeš o tom špatně mluvit. To mnoho lidí udělalo a bylo za to souzeno. Nebo se to budeš snažit napodobovat. Budeš se snažit mít svá vlastní, vyumělkovaná vytržení. Před několika měsíci jsem byl na jednom shromáždění, kde kázal jeden člověk a upadl do falešného vytržení. Potom řekl, že viděl vidění, které si však vymyslel ve své hlavě. A každý, včetně pastora, si myslel, že je to tak nádherné a vůbec do toho neviděl. Můžeš poznat pravdu. Můžeš rozeznat pravé od falešného v tu samou chvíli, kdy se to stane. Nemusíš tam sedět a přemýšlet, to by mě zajímalo, jestli je to reálné. Takový bys neměl být. Můžeš to zkontrolovat a vědět. I hned. V vžiknutí sekundy to můžeš vědět. Ale v této hodině, kdy lidé touží po nadpřirozeném, mnoho kazatelů nebude kontrolovat, jestli je to reálné. Prostě to nazvou reálným, aby měli něco blízkého realitě. Stejné to bylo na tom shromáždění. Co ten člověk řekl, že viděl, bylo pochlebování. Slovo povzbuzení přichází jinak než pochlebování. Je v něm jiný tón. A můžeš to slyšet ušima ducha. Je to stejné jako s proroctvím. Proroctví má v sobě strukturu autority. A jestli tam není ta struktura, ten boží tón, neposlouchej ho. Ten večer mohl být nazván. Kdo bude první na pódiu? Kdo bude mít první mikrofon?
Oni všichni si měli sednout a mlčet. O tom mluví ta věta Marie Woodworth Etherové. Můžeš na tuhle větu kázat týden. Dovoluji reálné, ale zastavuji fantazii. Ničím fantazie. Protože když dáš prostor fantazii, bude to falešné. A lidé nepoznají rozdíl. A vy jste zodpovědní. Jako vůdci jste zodpovědní. Ujistit se, že vaši lidé znají jen reálné. A když bude odhaleno falešné, vysvětlete jim, proč je to falešné. Marie Etherová chodila k lidem a pomáhala jim napravit určité věci. Nikdy nezarmoutila Ducha Svatého, protože vždy napravila špatné. Byla takovou matkou v duchu. Pomáhala lidem jít s Bohem. Žila tu jedna velká žena, sestra McPhersonová, která byla slavně spojená s Marí Etherovou. Amy McPhersonová se chtěla setkat s matkou Etherovou. Marie Etherová byla ve městě, které mělo karanténu. Sestra McPhersonová se modlila, aby karanténu zrušili, aby tam mohla jít. To se stalo v roce 1923. Modlila se a když přijela do toho města, karanténa byla odstraněna. Sestra McPhersonová mohla strávit celý den s matkou Etherovou. Ten večer také byla na jejím shromáždění. Tak bylo učiněno to spojení. Co se děje během takových spojení? Co se děje? Věřím, že se děje několik věcí. Věřím, že ten starší dává mladšímu jistotu. Mohou spolu mluvit asi o takovýchto věcech. Sdílejí spolu všechny zkušenosti, které měli. A uprostřed povídání začne ten starší prorokovat k mladšímu. Tohle se děje vždycky. Potom starší začne napravovat toho mladého. Přijdou varování, která musí ten mladý znát pro nadcházející dny. Také tam přechází pomazání z jednoho na druhého. Také mezi nimi vzniká osobní přátelství. Děje se mnoho věcí, když jsou uskutečněna taková spojení. A když někteří ztratí svá spojení, jako Dowie, skončí v nějakém neúspěchu. Marie Woodworth Etherová měla velmi zajímavý rodinný život. Několikrát byla vdaná, několikrát byla rozvedená. Můžete vědět, že mnoho božích generálů bylo rozvedených. Kuhlmanová byla rozvedená. Allen byl rozvedený. McPhersonová byla rozvedená dvakrát. Marie Etherová byla rozvedená. A když se podíváte na další, uvidíte, že mnoho z nich bylo rozvedených. John Wesley měl hrozný život. O tom metodisti nechtějí mluvit. Wesley si nevybral dobrou ženu. Jeho žena vstávala na jeho shromážděních a napadala ho. Říkala, já znám tohoto člověka, je hrozný. A kázala proti němu během jeho kázání. Vítejte ve službě. Takhle to nemělo být, ale je to historický fakt.
Možná vám někdy řeknu, proč to tak bylo. V roce 1890 Marie Etherová požádala o rozvod. 1890 så skildes hon. Protože její manžel si zahrával a měl schůzky se ženami z církve. Etherová řekla, tohle teda nechci, takže se s ním rozvedla. Proč se tohle stalo? Jeden důvod je, že její muž s ní neběžel ten boží běh, nebo to možná celé minula ona sama. Protože většinou, co se týče manželství, lidé se berou jen z duše a zapomínají všechny ostatní věci. Dělají rozhodnutí z touhy na místo z pravdy. McPhersonová, její první manžel byl náramný člověk. Její první manžel jí učil Boží slovo. Učil jí, jak má studovat Bibli. A tuhle pravdu, kterou jí dal, držela po celý svůj život. Viděl jsem jednu ze jejich studijních Biblí. Měla systém studia s pomocí vybarvování různými barvami a bylo to udivující. To jí naučil Robert Simple, její první manžel. Ale její další dva manželé byli hrozní. A řekla, že důvod, proč je vzala, byl, že byla tak osamělá. Na přirozené osamělosti něco je. A Bůh ti s tím pomůže. Ale pro některé z těchto lidí se to stalo demonickou věcí. A ta je nutila dělat špatná rozhodnutí. A na to si musíme dávat pozor. Catherine Kuhlmanová, velká žena. A největším problémem jejího života byl muž, kterého si vzala. Ten se rozvedl se svou ženou, když měli 2 děti a vzal si Kuhlmanovou. A po mnoha letech ho Kuhlmanová opustila pro službu, ale nikdy si ho neměla dát. Můžete ji slyšet na mnoha jejich kazetách. Jak naříká a pláče. Já jsem ten nejosamělejší člověk na světě. To mohla být pravda do určité míry. Ale když to říkáš neustále, jsi spoutaný démonem osamělosti. A ten ji začal trápit. Jedna ze 3 věcí, které ji trápily nejvíce, bylo, jsem osamělá. Dostala se to až tak daleko, že na konci svého života o tom mluvila víc než o čemkoliv jiném. Jestli mě znáte, víte, že Catherine Kuhlmanová je pro mě z Boží generál nejoblíbenější. Ale je důležité, abych tohle o ní řekl. Protože nechci, abyste o téhle její věci diskutovali. I když je to fakt. Marie Etherová se rozvedla s mužem, za kterého byla provdána. Protože měl poměr s jinými ženami v církvi. Řeknu vám některé příběhy z její služby. Na jedno její shromáždění přišel muž, který o něm měl. Kvůli tomu, že mluvil proti vydržení a božímu hnutí. Etherová jela po Dowieho smrti do města Sion, Illinois. A začala naplňovat svůj cíl po Dowieho smrti. Protože tam nemohla jet, dokud byl naživu. Řekla, udělám to teď. Jsem povolána k tomu být tam a měla tam velké letniční probuzení. Etherová jela do Tulsy, do Oklahomy a modlila se za to město a měla tam velké probuzení.
Část základů Tulsy jsou výsledky jejich modlitev, které se modlilo za to město. Tulsa. Vždy existovala města, ve kterých se zdá, že Bůh žije víc než v jiných městech. Jako bylo Chicago ve dnech Deweyho. Jsou určitá města, kam Bůh posílá dary služebností. A pro tu generaci se to město stává jeskyní Adulam. Pamatujete si na Davidovi udatné muže? Na všechny ty, kteří byli v dluzích, byli v souženích a zahořklí. David je vzal k sobě do jeskyně. Zabil ty staré věci. A místo toho do nich dal moc. A oni se stali jeho udatnými muži. Nepřišli do jeskyně jako mocní muži, vyšli z ní jako mocní muži. Bylo to místo božího výcviku. A existují města, která jsou jako Davidova jeskyně. Tam Bůh povolává své generály, aby tam šli. A začali tam stavět místo božského výcviku. Ze Siona, Illinois, Deweyho města, vyšel F.F. Bosworth, Raymond T. Ritchie, John G. Lake. A to je jen pár lidí, které můžeme jmenovat. Z Deweyho služby se narodilo přes 150 opravdových uzdravovacích služeb, které změnily národy. A mnoho jich postavilo uzdravovací domy, jak to viděli u Deweyho. Dewey měl schopnost vložit do nich ty věci. Stejné schopnosti měla Marie Etherová. Byla vysoce respektovaná na začátku letničního hnutí, ale na konci jeho života se začali snažit skrývat ji. Nikdy neskrývejte své průkopníky. Ctěte je tou největší ctí. To je jedna cesta, jak můžete získat, co měli oni. Když je budeš ctít, ta úcta ti přinese to, co měli oni. Měli letniční konferenci, na kterou ji pozvali.